Navštívíme autorské duo Josef Šretr, Bohuslav Fultner, které připravuje už 10. knihu o železnici. V legendách se zaměříme na prasátka. A v úžasných návratech se budeme věnovat bezpečnosti při práci s těžkou mechanizací. Nevím, jak to máte vy, ale mně stačí v redakci říci u kafe, že bych potřeboval do příštího vydání magazínu Pozor vlak návestidlo a dívejte se. Mám to ale skvělé kolegy, co? A přitom ta velikost, já mám 195, takové masivní návestidlo a přitom to u tratě vypadá takové malé, nic moc. A vy asi tušíte, o čem bude první reportáž. Nebude přímo o návestidle, ale o návěstních znacích. Pozor vlak s pořadovým číslem 120 právě začíná. Jedním ze smluvených znamení v mezilidských vztazích je návěstní znak. Vznikem návěstidla, které převzalo úlohu tlumočníka, vznikl i vztah člověka, v našem případě strojvedoucího, k návěstidlu, či přesněji řečeno k návěstnímu znaku. Návěstní znak, ať už je na mechanickém nebo na moderním světelném návěstidle, sděluje jednoznačně zprávu, rozkaz, který však někdy není vyslyšen. Historický výukový film Člověk kontra návěstidlo z roku 1975 už tehdy poukazoval na to, jak důležité je, aby strojvedoucí při jízdě bedlivě sledovali návěstní znaky, soustředili se a neupadli do stereotypu. Stejné poučky platí i dnes. Profese strojvedoucího je bez diskuze zodpovědná práce. Sledovat všechna ta vjezdová, odjezdová, cestová, vložená, oddílová, krycí návěstidla, ale také předvěsti, uzávěry koleje, přejezdníky a tak dále, to na strojvedoucího klade velkou odpovědnost. Co ale jednotlivé návěstní znaky na světelných návěstidlech znamenají? Vysvětlíme vám část z nich na 5světlovém hlavním návěstidle. Abychom neohrozili železniční provoz, nenatáčeli jsme v reálném drážním prostředí. Vyrazili jsme do Pražského království železnic. Do království železnic jsme umístili funkční návěstidlo. To funkční návěstidlo ukazuje malým i velkým návštěvníkům, ale samozřejmě i odborníkům konkrétní návěsti používané v České republice na jednom konkrétním typu návěstidla. K tomu návěstidlu tady máme takovou hru, která ukazuje konkrétní návěsti a pokud správně odpovíte a všechny otázky správně odpovíte, tak se můžete umístit i v žebříčku 5 nejúspěšnějších, který se na displeji všem zobrazuje. Také štáb Pozor vlak vyzkoušel své znalosti a přiznáme se, nedostali jsme se mezi 5 nejlepších. Ostatně sami uvidíte, že znát všechny znaky není vůbec jednoduché. Proto jsme přizvali k natáčení zkušeného strojvedoucího. Tak se pojďme podívat na strojvůdcovskou abecedu. Máme zde 5znaké hlavní návěstidlo a první návěst asi není třeba příliš dál komentovat. Červené světlo návěst stůj, před návěstidlem s touto návěstí musí vlak zastavit. Návěst volno znamená, že vlaková cesta je volná a strojvedoucí může vést vlak nejvyšší dovolenou rychlostí. Toto je návěst výstraha a pro strojvedoucího to znamená, že na dalším návěstidle má očekávat návěst stůj. Pokud zelené světlo rychle bliká, v drážní dopravě používáme také termín kmitá, jedná se o návěst očekávejte rychlost 100 km v hodině. A pro strojvedoucího to znamená, že musí snižovat rychlost jízdy vlaku tak, aby u dalšího návěstidla jel rychlostí nejvýše 100 km v hodině. Pokud zelené světlo kmitá pomalu, jedná se o návěst očekávejte rychlost 80 km v hodině a pro strojvedoucího to znamená upravit rychlost jízdy vlaku tak, aby od dalšího hlavního návěstidla jel nejvýše rychlostí 80 km za hodinu. Rychle kmitající žluté světlo znamená návěst očekávejte rychlost 60 km v hodině a strojvedoucímu přikazuje u dalšího hlavního návěstidla nepřekročit rychlost 60 km za hodinu. Pomalu kmitající žluté světlo vyjadřuje návěst očekávejte rychlost 40 km v hodině a strojvedoucímu přikazuje nepřekročit u dalšího hlavního návěstidla s vlakem rychlost 40 km za hodinu. Nyní přejdeme k dvousvětlovým návěstem. To jsou návěsti tvořené svitem nejméně 2 světel, přičemž strojvedoucí čte tyto návěsti od spodu. Spodní světlo vyjadřuje rychlost, kterou smí vlak jet přes výhybky, které leží za tímto návěstidlem, a horní světlo potom předvěstí rychlost, kterou může vlak jet buď jakmile mine poslední výhybku ležící za tímto návěstidlem, a nebo předvěstí rychlost na následujícím hlavním návěstidle.
Konkrétně tato návěst vyjadřuje pojem rychlost 40 km v hodině a volno. To znamená, že strojvedoucí od tohoto návěstidla až za poslední výhybku nesmí překročit rychlost 40 km v hodině a potom může s vlakem zvyšovat rychlost až na maximální povolenou. Tato návěst vyjadřuje pojem rychlost 40 km v hodině a očekávejte rychlost 100 km v hodině. Analogicky, pokud horní zelené světlo kmitá pomalu, znamená to pro strojvedoucího, že od dalšího hlavního návěstidla smí jet rychlostí nejvýše 80 km v hodině. Dole svítící žluté světlo a nahoře rychle kmitající žluté světlo vyjadřuje strojvedoucímu návěst rychlost 40 km v hodině a očekávejte 60 km v hodině. Pokud horní žluté světlo kmitá pomalu, znamená to návěst rychlost 40 km v hodině a očekávejte rychlost 40 km v hodině. Dvě svítící žlutá světla vyjadřují návěst rychlost 40 km v hodině a výstraha. To znamená, že vlak může přes výhybky za tímto návěstidlem jet rychlostí nejvýše 40 km v hodině a na dalším návěstidle musí očekávat návěst stůj. Zde vidíme relativně novou návěst, takovou specialitku. Tato návěst se jmenuje jízda podle rozhledových poměrů a přikazuje strojvedoucímu od tohoto návěstidla nepřekročit rychlost maximálně 100 km za hodinu a od první výhybky ležící za tímto návěstidlem jet rychlostí maximálně 40 km v hodině a podle rozhledových poměrů. Používá se tehdy, pokud vlak výjíždí na obsazenou kolej a má se spojovat například s jinými vozidly, které jsou na stejné koleji. Tato návěst se jmenuje rychlost 40 km v hodině a jízda podle rozhledových poměrů. Přikazuje strojvedoucímu od tohoto návěstidla nepřekročit rychlost 40 km v hodině a od první výhybky ležící za tímto návěstidlem jet podle rozhledových poměrů a očekávat vjezd na obsazenou kolej. Nyní přejdeme k návěstem návěstidel umístěných na tzv. Nedostatečnou zábrznou vzdálenost, což znamená, že návěstidla jsou od sebe umístěna blíže, než je vzdálenost potřebná k bezpečnému zastavení vlaku. Nedostatečná zábrzná vzdálenost je vyjádřená doplňujícím svitem bílého světla na návěstidle. Zde vidíme návěst opakování návěsti očekávejte rychlost 100 km v hodině. Tato návěst přikazuje strojvedoucímu od dalšího návěstidla nepřekročit s vlakem rychlost 100 km za hodinu. Analogicky pomalu kmitající zelené světlo doplněné svícením bílého světla vyjadřuje návěst opakování návěsti očekávejte 80 km v hodině a strojvedoucímu přikazuje od dalšího hlavního návěstidla nepřekročit s vlakem rychlost 80 km za hodinu. Pokud rychle kmitá žluté světlo doplněné svícením bílého světla, vyjadřuje to návěst opakování návěsti očekávejte 60 km v hodině a strojvedoucímu to přikazuje od dalšího hlavního návěstidla jet nejvýše 60. Pokud horní žluté světlo kmitá pomalu a je doplněné bílým světlem, znamená to návěst opakování návěsti očekávejte rychlost 40 km za hodinu a pro strojvedoucího to znamená, že musí s vlakem jet tak, aby od dalšího hlavního návěstidla nepřekročil rychlost 40 km v hodině. Tato návěst se jmenuje opakování návěsti výstraha a znamená to, že na dalším hlavním návěstidle, které je umístěno na nedostatečnou zábrznou vzdálenost, musí strojvedoucí očekávat návěst stůj. I když to někomu může připadat zvláštní, i tato návěst je dvousvětlová. Jmenuje se rychlost 40 km v hodině a opakování návěsti výstraha a strojvedoucímu přikazuje při jízdě přes výhybky za tímto hlavním návěstidlem nepřekročit rychlost 40 km v hodině a na dalším návěstidle umístěném na nedostatečnou zábrznou vzdálenost očekávat návěst stůj. Podobné svícení návěstních světel, avšak s pomalu kmitajícím horním zeleným světlem, znamená, že poté, co vlak mine 40 km rychlostí obvod výhybek přilehlý k hlavnímu návěstidlu, smí strojvedoucí zrychlovat až na 80 km za hodinu. Tato kombinace s rychle kmitajícím žlutým horním světlem vyjadřuje, že přes výhybky za tímto hlavním návěstidlem smí vlak jet rychlostí nejvýše 40 km v hodině a poté smí zrychlovat až na 60 km za hodinu. Kombinace s pomalu kmitajícím horním žlutým světlem znamená, že vlak smí jet nejvýše 40 km rychlostí nejen v obvodu výhybek přilehlý k hlavnímu návěstidlu, ale až k dalšímu hlavnímu návěstidlu. Pomalu kmitající bílé světlo na návěstidle znamená takzvanou přivolávací návěst. Na tomto typu návěstidla by přivolávací návěst nařizovala strojvedoucímu jízdu podle rozhledových poměrů, což znamená, že s vlakem strojvedoucí smí jet rychlostí nejvýše 40 km v hodině a musí být připraven zastavit před návěstí stůj, před drážními vozidly a nebo před případnou překážkou na trati. Musí zkrátka jet tak rychle, aby zastavil na vzdálenost, na kterou strojvedoucí vidí. Tato návěst se používá v případě, že není možné standardním způsobem zabezpečit jízdní cestu vlaku. V provozu se častěji používá přivolávací návěst jako kmitání bílého světla v kombinaci s červeným světlem, přičemž bílé světlo může kmitat buď pod červenou nebo nad ní.
5 světel na návěstidle a my jsme vám ukázali 26 návěstí. A to si vemte, že existují návěstidla doplněná o proměnné tvarové ukazatele z pruhy, symboly, čísly a písmeny, která návěstí rychlosti od 30 km za hodinu a výše. Zopakujeme tedy větu řečenou v úvodu této reportáže. Profese strojvedoucího je bez diskuse zodpovědná práce. Je tu krátký přehled událostí na železnici. Už se ví, kdo mezi Mostem a Moldavou v největším stoupání potřel desítky metrů kolejí, pravděpodobně vyjetým olejem. Šlo o zaměstnance Českých drah, který se nemohl smířit s tím, že zde nově neprovozuje vlaky jeho zaměstnavatel, ale soukromí dopravci. Tak kolečka se namatlají tím olejem a potom to prostě hrabe a klouže. Když potom ten vlak se dohrabal a zastavil, tak zabržděný vlak začal klouzat potom oleji zpátky do údolí. Policie dotyčného už obvinila z trestného činu obecného ohrožení se sazbou 3 až 8 let odnětí svobody. První digitální inteligentní železnici v České republice s označením 4.0 najdete na takzvané švestkové dráze mezi Obrnicemi a Číškovicemi. Společnost AŽDD po 3 letech vývoje, nemalých investic a instalací moderních technologií dokončila její digitalizaci. Aktuálně celý systém, který umí využívat autonomní vlaky bez strojvedoucích, prochází ověřováním v běžném provozu. Jde o nasazení moderních elektronických zabezpečovacích zařízení, které jsou odpovědné za řízení provozu na celé trati. Zabezpečovací zařízení datově komunikuje s jednotlivými komponentami, komunikuje s jednotlivými subsystémy, ať už je to ETCS, ať už jsou to jednotlivé digitální prvky v kolejišti, ať už jsou to diagnostické systémy, ať už jsou to jednotlivé jedoucí vlaky, které se pohybují po trati. Systémy vědí o poloze vlaku, vyměňují si s nimi jednotlivé informace a jsou schopny reagovat na příslušné dopravní situace. Diagnostické systémy využívají pro svoji činnost i informace získané z autonomně operujících dronů, které získávají informace o stavu vnějších prvků, stavu infrastruktury. Rozjedou se v letní turistické sezóně Jindřichohradecké úzkokolejky. Jihočeský kraj o tom jedná se společností Gepard Express, která má eminentní zájem tuto atraktivní úzkokolejku opět rozjezdit. Provoz byl zastaven loni v říjnu poté, co společnosti Jindřichohradecké místní dráhy, která je v insolvenčním řízení, skončila 5letá platnost osvědčení o bezpečnosti provozovatele dráhy a následně také 5leté osvědčení o bezpečnosti dopravce. Koncem ledna tohoto roku JHMD přišli také o licenci k provozování drážní dopravy. Asi jste si všimli, že probíhají vzrušené debaty o náhradě železničního mostu na pražské Výtoni pod Vyšehradem za nový most. Zatímco správa železnic obhajuje jeho výměnu za nový s tím, že už nelze opravit, existuje skupina lidí z klubu Za starou Prahu, která je proti a odkazuje na posudek švýcarských odborníků, podle nichž je most opravitelný. Existují dokonce 2 petice, jedna proti snesení současného mostu a druhá podporující modernizaci. Vše o této problematice najdete na nově zveřejněných webových stránkách novýmostviton.cz. Teď přicházejí na řadu příspěvky vás, diváků magazínu Pozor vlak. Vít Slanec zachytil 25. ledna zkušební jízdu slovenské Strely po opravách motoru v úseku Přerov, Staré Město u Uherského Hradiště. Josef Němeček poslal video z výstavy jeho modulové železnice v měřítku TT, která se odehrála v Přešticích. Jmenovala se Prázdnirové svezení s mašinkami. A teď trochu exotiky, kterou nám poslal Jiří Požár. Jde o videomateriál, který pořídil při cestě po Asii. Toto jsou záběry z hlavního města Thajska, tedy z Bangkoku. Fotografie, které sledujete, jsou z indické Bombaje. Jde o 6. nejlidnatější město na světě s 13,3 miliony obyvatel. A přesouváme se do hlavního města Kambodžského království, do Phnom Penh. Staňte se také diváckým reportérem televizního magazínu Pozor vlak. Své příspěvky posílejte přes www.uschovna.cz na e-mail pozorvlak@azdd.cz. Děkujeme. A teď si prozradíme výherce balíčku Pozor vlak za minulou soutěž.
Svět lokomotiv, od koně z Přešky po supervlaky, železnicí kolem světa, železnicí přes mosty a tunely a mohli bychom pokračovat ve výčtu knih, které má řada lidí s železnicí v srdci ve svých knihovnách. A proč o nich hovoříme? Všechny tyto tituly totiž spojuje autorské duo Josef Schroeter text, Bohuslav Fultner ilustrace. Já vždy vymyslím, jak se ta kniha bude jmenovat. De facto ten název říká o tom, o čem ta kniha vlastně bude. Pak udělám takový stručný obsah, kde popíšu teda, co bychom tam chtěli ukázat. No a pak postupně Bohoušovi posílám odkazy na fotografie na internetu, které bych potřeboval, aby on namaloval. Probíhá to tak, že si udělám předkreslím tužkou ten obrázek. Já vlastně jeden obrázek dělám na 3krát. Jako, jo. Tužka, perokresba, vlastně tuž, plus potom akrylové barvy a vybarvuju to. Takovýhle fakt je to proces, mi trvá, já nevím, třeba týden, jo, ten obrázek. No. Teď si představte, že jich mám asi kolem 600 už, tak to je jo, něco hrozného. No. Takže každý den maluješ? Každý den. Několik hodin, 5-8 hodin denně. Já jsem v důchodě, takže zaplať pán Bůh, mám na to čas. Když jsme spolu začínali, tak já jsem prohlásil tenkrát, že z Bohouše udělám po Jiřím Boudovi druhého největšího železničního malíře a dneska těch 650 obrázků, které Bohouš namaloval, o tom skutečně svědčí, že se tak stalo. Takže Bohuš je velice pečlivý, on prostě jde do detailu a výhoda u toho Bohouše je ta, že on pracoval na železnici, takže mu neunikají drobné detaily, což je hrozně důležité. Jenom když se podíváte třeba na štěrkové lože, kde je tisíce kamínků a on ty kamínek jeden po druhým každý namaluje, jakože jo. To je úžasná práce. Pojďme se vrátit do vlastně už dávné minulosti. Jak sami uslyšíte, Josefu Schroeterovi i Bohuslavu Fultnerovi sudičky nadělili talentu vrchovatě. Já jsem začal psát na základní škole. Založil jsem 3dní časopis, který jsem dělal. Psal jsem do časopisu Pionýr jako dopisovatel. No potom, když už jsem byl starší, tak jsem psal do různých časopisů a novin a tak dále, čili ta novinařina jako amatérská mě strašně bavila. Potom, když jsem byl v Praze v roce 1988 na Federálním ministerstvu dopravy, tak jsem vydal svoji první knížku, jmenovalo se to Otázky a odpovědi ze zabezpečovací techniky na železnici. A jaké byly začátky toho malování? Malování vlastně byly ve 2,5 letech vlastně, když jsem si hrál na ulici, tak jsem našel třeba křídu nebo cihlu a dělal jsem si takový tam čmáranice. Mě zajímaly už od malička vlastně technické věci. Jo. Autička, jo, autobus, vláček, jo, jsem maloval třeba. Vyčníval jsem jakoby, jo, no. Ve škole, protože oni si všimli ty učitele, že mám pravděpodobně nadání na to. Takže já, když jsem něco nakreslil, tak hned to bylo na výstavě, na chodbě. Vyčníval jsem jakoby, jo, no. Tam to začalo. Tam byl impuls vlastně od těch učitelů, jako bych řekl. Nadání Bohuslava Fultnera si Josef Schroeter všiml už v roce 2001, kdy společně vytvořili drážní kalendář. Pak přišel nápad s knihou Svět lokomotiv, která měla obrovský úspěch. Vydání bylo nejdříve 4000 výtisků a z dotisky se to vyšplhalo celkem na 9000 výtisků. Dneska máme za sebou 9 knih, které populárně naučnou formou představují naši železnici, naše mašinky, naši techniku, naše uniformy a vůbec jak železnice jako taková žije. A na jubilejní 10. knize aktuálně pracují. Jmenuje se Lokomotivy a vlaky na kolejích světa. Bohužel do té nové knížky, protože to bude taková encyklopedie lokomotiv, bychom dělali teďko ty lokomotivy a vlaky de facto bez krajin.
Tady jsem ti předkreslil pro názornost tvojí, tuškou jenom, jo? Takže já kdykoliv tomu člověku mám. Já bych byl pro, kdybychom to okolí teďko vynechali, jako jo, protože říkám, to bude taková encyklopedie. Pokud máte stejně jako my rádi knihy Josefa Šrétera a Bohuslava Fultnera, pak vězte, že ta aktuálně připravovaná s názvem Lokomotivy a vlaky na kolejích světa vyjde v říjnu tohoto roku. Ahoj všem! Naší suverénně nejpočetnější řadou motorových lokomotiv jsou malé dvounápravové stroje řady T211, přezdívané Prasátko neboli Puklík. Pražská továrna ČKD v letech 1955 až 1962 vyrobila především pro potřeby průmyslových vleček 835 kusů. Pojďme si dnes společně představit jednu z nejstarších dochovaných lokomotiv této řady. Mezi lety 1933 až 1957 bylo v pražské továrně ČKD vyrobeno více než 100 dvounápravových lokotraktorů o výkonu 27 až 100 koní, a to nejen pro normální, ale také pro úzké rozchody. Všechny spojovalo použití robustního řadového vzduchem chlazeného naftového motoru, mechanického přenosu výkonu a pohon dvojkolí prostřednictvím spojnic. Své uplatnění našli výhradně na vlečkách průmyslových podniků, kde byl o malé motorové lokomotivy stále větší zájem pro jejich jednoduchost, snadnou obsluhu, ale především okamžitou pohotovost k jízdě za všech ročních období. Výrazně menší byly ve srovnání s dosud používanou parní trakcí také nároky na množství a odbornost obsluhujícího personálu. S ohledem na značný obchodní potenciál této kategorie lokomotiv provedla v polovině 50. let minulého století továrna ČKD inovaci jejich konstrukce ve prospěch pohonu prostřednictvím kloubových řídelů a mechanických převodovek. Také pro motor a prvky elektrické výstroje lokomotivka sáhla do oblasti silničních nákladních automobilů a zvolila tehdy běžně dostupný naftový motor Tatra 111A i s elektrickým startérem, nabíječ, osvětlení a další prvky pracující na stejnosměrném napětí 24 V, které lokomotivě poskytovala, jak jinak než opět automobilní, olověná baterie. Prasátko je dvounápravovou kapotovou motorovou lokomotivou s jednou kabinou obsluhy, do které se vstupuje jedinými dveřmi z čelního ochozu. Dvojice hnacích náprav lokomotivy je v pevném rámu uložena prostřednictvím rozsoch a pouze jednostupňově vypružená za využití listových pružnic. Ke kabině přiléhá jedna zúžená kapota, která v sobě ukrývá téměř všechny pro provoz nezbytné prvky. Jedná se hlavně o naftový motor s filtrem sání, mechanickou převodovku, kompresor, vzduchojem, brzdové přístroje a také naftovou nádrž umístěnou pod střechou u kabiny. Hnací soustroj lokomotiv původně tvořil už zmíněný motor Tatra 111A a převodovka ČKD M150, která má německý původ. Byla vyráběna v licenci firmy Milius Getriebe a můžete ji znát třeba také z hurvínku řady M131-1. Na mechanickou převodovku pak v prostoru mezi podélníky hlavního rámu navazují nápravové převodovky poháněné prostřednictvím kloubových řídelů. Lokomotiva se obsluhuje z jediného řídícího pultu podobným principem jako u zmiňovaných hurvínku M131-1, tedy pákou se přezvolí požadovaný jízdný stupeň a zatažením a uvolněním spojky se zároveň provede i přeřazení. Tento úkon vyžadoval od strojvedoucích jistou zkušenost a cit, protože jinak lokomotiva výrazně poskočila. Ostatně právě od toho byla odvozena i třetí pro lokomotivy zažitá přezdívka – skokan. Jak už bylo naznačeno, nebývalý obchodní úspěch prasátek tkvěl hlavně v jejich jednoduchosti, možnosti odstavování pod širým nebem, a to díky vzduchovému chlazení i v zimním období, a okamžité pohotovosti ke službě. Významným faktorem pro jejich pořízení byla i nízká pořizovací cena a provozní náklady srovnatelné s nákladním automobilem. Přestože šlo o lokomotivy primárně určené pro službu na průmyslových vlečkách, celkem 167 jich našlo své uplatnění také na posunu v lokomotivních depech státních drah a v menších stanicích. Velmi často se vyskytovaly a vlastně i dodnes vyskytují na různých pracovních vlacích při údržbě železničních tratí. Opomenout nemůžeme ani exportní úspěchy této řady, která se mimo Československa dostala v desítkách kusů také do Číny, Bulharska, NDR a Egypta,
v jednotkách kusů pak také do Sovětského svazu, Polska, Rumunska, Iráku, Indie a Albánie. A to vše v mutacích pro rozchody od 900 až do 1676 mm. Nejužším strojem však byla v tuzemsku lokomotiva označená jako T29 004, která byla v roce 1965 zkoušena na rozchodu 760 mm v Jindřichově Hradci. Už od druhé poloviny 70. let se začal projevovat nedostatek náhradních dílů k původním naftovým motorům a tak v rámci dílenských oprav začaly být jednotlivé stroje osazovány motory Tatra T930, čímž vzrostl jejich výkon z původních 121 na 169 kW. Takto upravené lokomotivy byly přeznačeny na řadu T211-1. Od roku 1988 začaly být remotorizované stroje přeznačovány na novou řadu 701, zatímco neupravené kusy dostaly nejnižší motorovou řadu 700. V roce 1986 byl typ nově dosazovaných motorů ještě jednou změněn, a to na verzi T3 928. Do tohoto provedení však bylo upraveno pouze 17 lokomotiv, postaru označených řadou T211-2. Poslední dodnes dochované kusy této málo známé verze jsou ukryty pod novým řadovým označením 701-3. V dnešních legendách jsme si podrobně prohlíželi stroj původního označení T211 0514 z roku 1957, který byl po remotorizaci přeznačen na T211 1704. Po více než 10letém odstavení jej v nedávné době přímo na domovské vlečce v Rozdělovicích zprovoznili členové Muzea techniky a dopravy. Nové pojetí bezpečnosti při práci v traťovém hospodářství vyplývá ze zásadní změny struktury prováděných prací, kdy byla namáhavá ruční práce nahrazena těžkými stroji. Při obsluze podbíjecího agregátu, u automatické strojní podbíječky, pokud není kabina odhlučněna, musí mít obsluhující strojník při práci na uších sluchové chrániče. Za bezpečnou vzdálenost před pohybujícím se strojem je považována u strojní podbíječky vzdálenost větší než 3 metry, u automatické strojní podbíječky více než 5 metrů. Při průjezdu vlaku po sousední provozované koleji je v prostoru mezi vyloučenou a provozovanou kolejí zakázána jakákoliv práce. Pracovníci ustoupí z tohoto prostoru do vyloučené koleje za stroje a zde vyčkají, až vlak přejede. Pokyn ke vstupu do koleje dává vedoucí práce teprve tehdy, kdy se přesvědčil, že projel celý vlak. V minulém díle Úžasných návratů jsme zakusili, co obnášela práce na trati v roce 1968. Dnes se podíváme do poloviny 80. let 20. století. S rokem vzniku minulého filmu nás spojuje automatická strojní podbíječka BNRI 80 švýcarské firmy Matisa. Byla dodaná v roce 1968 a u ČSD byla jediná tohoto typu. Jako první u nás využívala optické navádění při výškové úpravě koleje. Při práci čističky je pracovníkům zakázáno vstupovat na pohyblivé části stroje, pokud nejsou v naprostém klidu. Při obsluze čističky musí mít strojník nasazeny na uších sluchové chrániče. Pracovníci se nesmějí zdržovat v blízkosti prostoru, z něhož se vyklízí štěrk. Dále je zakázáno přibližovat se, pokud je v činnosti, k brázdícímu řetězu. Bezpečnostní předpisy se snaží odstranit úrazy u všech druhů čističek, které pracují na našich tratích. Čističky štěrkového lože SČP 200
vyráběl podnik MTH Praha závod Hradec Králové v letech 1971 až 1979. Bylo jich vyrobeno 32 a k poslednímu nasazení v České republice došlo v roce 2003. Hned poté uvidíme mamuta, tedy zvedá kolej. O pokladači UK-25 jsme hovořili v minulém dílu. Bezpečnost je třeba dodržovat i u motorového hydraulického zvedáku kolejí. Při zvedání koleje je zakázáno stát v mezipražcovém prostoru a zdržovat se v nebezpečné blízkosti místa zdvihu. Za bezpečnou vzdálenost před strojem je možno považovat vzdálenost větší než 1 metr. Zaklesnuté kleště se nesmějí uvolňovat ani rukou, ani nohou. Také u kolejového pokladače UK-25 je nutno dodržovat bezpečnostní předpisy. Při osazování kolejového pole do osy koleje a při spojkování polí mohou pracovníci přidržovat kolejové pole 40 cm zhora za hlavy kolejnic od styku, při maximální výšce 30 cm pole nad plání štěrkového lože. Při ukládání kolejového pole jsou pracovníci povinni dávat pozor, aby nedošlo k úrazu nohou. Vedoucí pokládky zajistí položení zarážky nejméně 1,5 metru nad třetím pražcem od položeného kolejového pole, aby kolejový pokladač nesjel na pláň štěrkového lože. Pracovníkům je zakázáno zdržovat se na plošinových vozech a procházet se mezi naloženými svazky kolejových polí v době jejich přetahování. Při zvedání, přemísťování nebo spouštění, prostě při jakékoliv manipulaci s lanem, není dovoleno uchopit lano holýma rukama. Při práci stroje na úpravu štěrkového lože do profilu musí mít strojník na uších sluchové chrániče. Pluh pro úpravu štěrkového lože Pušl je nástavbou na známou mufku, motorový univerzální vozík. V letech 1973 až 1991 obdrželi ČSD 128 těchto strojů, především ze závodu MTH Hranice na Moravě. Při čištění kolejí od uhelného mouru musí pracovníci kolem odklizovací soupravy SM2 a PSE používat respirátor a ochranné brýle. Pokud není kabina odhlučněna, musí mít strojník nasazeny ještě sluchové chrániče. Za bezpečnou vzdálenost před strojem v činnosti je možno považovat vzdálenost větší než 8 metrů. U samovýsypných vozů chopper-dozátor není dovoleno otevírat nebo zavírat rukojeti kohoutů nebo ventilů údery kladivem nebo jiným násilným způsobem. Také je zakázána vykládka vozů při postavení dávkovače pod úrovní temene kolejnice bez předchozího zjištění, že prostor pro spuštěný dávkovač je volný. Sovětské odklizovací soupravy SM2, později PSE, jsme si přiblížili ve 107. dílu Pozor vlak. Původně sice sloužily k odstraňování sněhu, ale jejich využití pro jiný nepořádek se nabízelo. Těžká mechanizace v traťovém hospodářství se už běžně používá na našich tratích. Současně s ní přichází i nové pojetí bezpečnosti při práci s těmito těžkými stroji. Bezpečnostní předpisy jsou psány nutností, aby na našich tratích bylo mezi pracovníky traťového hospodářství co nejméně pracovních úrazů. Filmy o bezpečnosti práce nemusí být pouze nudou, ale poskytují často unikátní záběry. Příště se ale budeme již po několikáté připravovat na zimu. Tentokrát na atraktivní jihočeské trati. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
Nádherná drážní květena, děkujeme za fotografie. A teď soutěžní otázka. Kolik LED diod má návěstní svítilna typu LLA2? Správné odpovědi posílejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. března 2023. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili volné rodinné vstupenky do Království železnic. Já jdu počítat, poprosím o zasnutí světla. 1, 2, 3, 4, 5, mějte se krásně, 6, 7, 8, 9, 10, za měsíc na viděnou, 11, 12, 13, 14, 15 a železnici zdar. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1006, 30, co? Trošku vás houbu. Nevím, jak to máte vy, ale mně stačí v redakci Pozor vlak říci, že potřebuji... Ne, Pozor vlak nechci říct. V dnešních legendách jsme si podrobně prohlíželi lokomotivu původního označení T211 0514. Z roku 1900 něco mi sedlo na krk, na čelo. A nám to nevadí, ale... Konkrétní návěsti umístěné v České republice nebo používané v České... Já jsem dneska strašně dlouhý, Jirko.